Lokomotivy této hledy byly vyráběny od roku 1951 a v roce 1955 TKD Praha pro předměstskou dopravu v okolí velkých měst, znamená Prahy, Ostravy a Brna. Této předměstské dopravy na osobní a rychlíkovou dopravu do jiných děb. Uznámy hlavně působení depa v České Lípě, kde jezdil na trati Rumburg, Kolín, Kutná Hora. Pěšné vlaky. Pro jejich krásný nátěr je to dílá Papouček. Jinak, jak jsem říkal, je to naše nejmodernější lokomotiva. Pěkná náprava, ložiska jsou velivá, česká je. A máme nejmodernější kotel.